Budovat, potvrzovat, konstruovat, utvrzovat kvalitu toho, co my dokážeme, ale poctivě. Ještě si dovolím dvě větičky. Myslím si, že celá ta otázka té národní kvality importu a exportu by měla být spíš postavená, dovolím si souhlasit s předřečníkem, že tak, jak je zde vyslovena, nevede k dobrým výsledkům, že by raději měla být postavena tak, že my máme své kulturní, vědecké a jakékoliv jiné výkony adresovat místním, adresovat dovnitř našeho společenství, zcela jednoznačně. Avšak při vědomí toho, že kvalita je věc zcela obecná. Mně absentuje nějaká centrální politika, jak prezentovat Českou republiku v zahraničí. My se samozřejmě snažíme, naše téma tady padla, nějak jsem navazovat, Národní muzeum má celkem široké aktivity v zahraničí, ale že by Česká republika měla stanovenou nějakou strategii, jak se prezentovat, to opravdu myslím si, že na to, kolik tady institucí, které by se to měly věnovat, tak to podle mého názoru chybí. Ještě bych ocitovala to, co napsal kolega Ladislav Flinfl, ředitel Českého centra v Londýně, protože on se pokusil vydefinovat, jaké atributy má obecně úspěšná, jak vypadá obecně úspěšný formát akce v zahraničí, české akce. A píše, je to sebevědomá, neformální, ale profesionální prezentace s českým humorem a nadhledem, přinášející překvapivá nebo originální témata, dobře zapojená do místního kontextu. Aktuálnost a flexibilita při výběru témat a partnerů s lehkým sklonem ke kontraverzi. A třetí atribut je 100% dotaženost a kompaktnost prezentace, marketingu a propagačních aktivit. My o těch tutovkách víme, více či méně s nimi pracujeme, protože máme na starosti PR České republiky v zahraničí a v jeho rámci teda propagujeme českou kulturní scénu a české umění na mezinárodním poli. Ale na tyhle tutovky se samozřejmě nemůžeme spoléhat. A mně se docela líbilo, když jsem ředitel Českých center oslovila s tím, aby poslali vlastně tahleta hlavní témata, která v zahraničí zabírají. Takže už k tomu vlastně zvedali prst a říkali, s tutovkami se dostáváme do klišé nebo blízko ke komerci, takže se spíš z netypických témat budeme snažit dělat tutovky. To je citát Moniky Štěpánové, ředitelky Českého centra v Bukurešti. A na otázku, co v zahraničí prezentujeme, odpovídá René Kubášek z Bukurešti, Monika Štěpánová Berní. Obecně nejde tolik o to, co, ale spíš jak. I z triviálního projektu jde totiž udělat úžasná akce. A tohle myslím, že je pro česká centra docela důležité, že vlastně se pokoušíme i ta klasická témata zpracovat novým způsobem. Tady jsem vám připravila jenom 4 ukázky toho, jak vlastně s tou klasikou pracujeme. Třeba téma Antonína Dvořáka, České centrum vypíše soutěž na elektronické remixy, vydá k tomu CDčko a je to docela šikovný nápad, jak vlastně na českou kulturu upozornit a dostat místní umělce vlastně do českého projektu. V oblasti designu je to třeba výstava typu Trashmade, což je výstava recyklovaného designu, dá se spojit s workshopem. V oblasti literatury je třeba hodně povedený projekt Českých center Noc literatury. Je to vlastně čtení z evropských literatur na normálně třeba nepřístupných místech známými osobnostmi. Třeba České centrum v Bratislavě udělalo to, že tento model Noci literatury toho čtení dostalo asi do více než 10 měst na Slovensku. A letos teda to jenom chci doplnit, vlastně na Noc literatury dostali i Grand Culture, že vlastně se budeme pokoušet tento formát čtení dostávat i do dalších evropských měst, kde dosud Noc literatury neprobíhá. A v Praze teda akci děláme i v Praze a bude 16. května na Smíchově. Poslední ukázku tam, nebo poslední upozornění tam mám na oblast divadla, kde třeba ekonomie dobra a zla, což je vlastně divadlo, scénické čtení, se dobře prolíná i s následnou diskuzí s Tomášem Sedláčkem a patří také vlastně mezi ty úspěšnější projekty, které v posledních měsících Česká centra v zahraničí dělají. Dobrý den.
Já taky se nejsem úplně jistá, jestli jsem ten správný kontroverzní řečník, protože možná budu spíš chválit, rozhodně z několika jakoby ohledů, protože si myslím, že česká centra jsou jakoby už samou svou existencí vlastně poměrně hodně omezená tím, že jsou jakoby oficiálním PR nástrojem České republiky a tudíž jako takový, myslím si, že mají velice omezený prostor ke kontroverznímu, k prezentaci čehokoliv kontroverzního a jak známo především to jakoby současné, živé, nové, mladé umění bývá většinou kontroverzní, jo? Tak jak vlastně naznačovala paní magistra přes tu citaci toho pana ředitele z Londýna, to myslím, že bylo velice zásadní, protože samozřejmě Krteček ani pan Tal už nám mnoho kontroverze asi nepřinesou, stejně tak jakoby ta celá řada mrtvých autorů, kteří se tady prezentují. Proto samozřejmě je po logice věci v pořádku, že se i těmto takzvaným tutovkám, jak tady zaznělo, ta česká centra věnují, ale je to přesně to, co po nás chce ten zahraniční občan. Jo. To znamená, je to něco, co on už někde zaslechl, viděl zlatá 60. česká nová vlna, tak se nám to tehdy líbilo, tak si to ještě poslechneme o 40 let později znovu, ale to je samozřejmě pro tu českou kulturní identitu a absolutní cesta do hrobu. Jo. To vlastně z toho se stane konzerva, ze které už se velice těžko bychom dostávali. A co si myslím, že je právě nesmírně cenné na českých centrech, je ta snaha o tu neklišovitost, která jistě by se dala rozklíčovávat na různých pobočkách, nebo jich 21, ve 3 kontinentech, tak na různých pobočkách různě. Dopoledne se mluvilo o českých centrech, co se jako exportuje. Tak co se týče hudby, tak tam bylo napsáno, že remix Dvořáka se exportuje. Ve výtvarném umění je trash made, to znamená recyklovaný něco, co se používá. Co se týče literatury, tak to bylo neobvyklá místa, kde se čte literatura. Co se týče divadla, tak to byl spojeno s ekonomickým náhledem nebo pohledem Tomáše Sedláčka. Já si myslím, že pokud teda Češi exportují hudbu, výtvarnou literaturu, divadlo tím způsobem, tak je to katastrofální. To je jako nic k tomu, pokud remix Dvořáka je jediný, co zaujme někoho venku, nebo my si to myslíme, že to zaujme, tak to je, myslím, úplně scestný. No. Pokud trash made je jaksi jediná forma umění, který jako Česko může exportovat něco ven, tak je to taky, že a pokud se jako neobvyklá místa, proč literatura sama o sobě, nebo hudba sama o sobě, nebo výtvarné umění sama o sobě nemůže reprezentovat Čechy, že jo? Protože to mi připadá jako dost scestný. Ale vidíme tady jména jako Kateřina Šedá, jsou tady loutky, jsou tady divadlo bratří Formanů, jsou všechno jakoby živé věci, které se budou stále a dále vyvíjet. Jakže jsem byla definovaná? Tutovka českých centrů. Já jsem ani neslyšela. Ano, to tady bylo, tady z Českého centra nám paní ukazovala takový slide, na kterém byly prostě tutovky české kultury a určitě tam byla vedle pana Havlova. Já myslím, že byla tak velká jako Krteček. Ano. Aha, tady se to vidí. No a to není tak, jako, že bych se tam úplně pravidelně objevila, my prostě zvou zahraniční instituce, který... Jo, a oni vlastně pravidelně ty zahraniční instituce požádají a vždycky to, co je nejdřív napadne, je požádat Český centrum o pomoc. Jo, takže logicky to Český centrum se buď rozhodne, že třeba zaplatí nebo že podpoří tu výstavu nějak, že zaplatí třeba cestu nebo něco jiného, ale vlastně to není tak, že by si mě to Český centrum vybralo. To si myslím, že se jako úplně často neděje. Je to většinou, jakoby ta instituce z toho zahraničí chce se mnou něco dělat a proto jako oslovit to Český centrum. Jak jsem už říkala, těch českých centrech, tam taky jakoby hrozně záleží opravdu na tom, jestli ten vedoucí toho českého centra, on vybírá ten program. To je jedna část, jako toho se děje český centra. A potom je oslovuje, jak jsem říkala, ty instituce a oni se jenom na něčem podílí. Takže já bych jako, teď se teda nechci jako zastávat, to ne, jako jo, já jsem třeba nikdy nebyla vybraná jako českým centrem, jako v rámci jejich programů, jo. Že si myslím, že nepracuji jenom třeba tímhle způsobem, jo, že třeba pracují i jako v rámci toho, že třeba nějaký muzeum osloví
ze zahraničí, ale mě to můžu na to zareagovat nebo nemusí. Mě jenom udivilo, že tam nebyla z těch oblastí jakoby kulturních, tam nebylo nic, co by bylo jako samo o sobě, že to nebyl pianista český, který zahraje fantasticky něco českého na piano, ale že to je prostě remix Dvořáka. Že prostě není někdo, kdo přijede s obrazem, ale že to je prostě uděláme trash. Jo, to je šílený. Ale to nebylo, kdyby to bylo jedna věc, tak pořádku, ale tohle ze všech uměleckých žánrů bylo vlastně něco, co jakoby je náhražka něčeho, což na mě působilo jako, my už neumíme prostě zahrát na piano, tak proto nebudeme tam hrát Dvořáka na piano, ale uděláme remix, jo. Uděláme prostě... Znamená, že to, kdo to vlastně vybírá, že jo, kdo zatím jako stojí, kdo je ten, kdo o tom rozhoduje, o těchhle... To je to šílený, že jo, to je úplně jakoby...